na M Rádiu. Nejen o tom je pořad Kuchtění na M Rádiu, on je taky o různých receptech a zjednodušení a tak. A my už se teda jdeme loučit, ale Karel si ještě prosadil, že vám ještě chce říct jeden recept. Tak, já jsem se ho neprosadil, ale my jsme se tady o něm bavili, protože ale jsme tak se... Ježíš, mere, no dobrý, no. No, dík. Prosím. Hele, prosím tě, u těch brambor, já strašně miluju brambory. Já taky. A miluju bramborový salát. Taky. Jako, my ho máme dvakrát za rok. Na všechny způsoby. Na Velikonoce a na Vánoce, na všechny způsoby, ale ten úplně nejjednodušší salát, který si můžete udělat právě pro tu návštěvu, která přijde. Jo, i kdybyste si k tomu měli koupit nějaký uzený kuřecí stehno, při nejhorším, nebo nějaký stejček. Něco, ano. Něco, mňam. On je taky, že jo, výborný z českého salámu. Tak předpokládám, že v bramborovém salátu budou vařený brambory. Ano, ve slupce. No, ve slupce, musí být ve slupce. Ale potom voloupaný. Jako ano, pak je voloupeme. Do toho přidáme celou jarní cibulku, včetně natě, včetně toho spodku, pouze odstraníme kořeny. No ona totiž, ta nať má nejvíc vitamínu C. Ano. To je nejzdravější. Potom do toho přidáme jogurt nebo zakysanou smetanu. Mm-hmm. Potom nám stačí jedno vajíčko, natvrdo uvařený, sůl, pepř, malinko octa. A samozřejmě, pokud si to chceme, jo, teda vylepšit, tak si koupíme jenom takovou tu malou kunovianku nebo něco takového, okurka, hrášek, kurkvička. Jasně, jaký to lehce pikantní. Takový to lehce pikantní, šup tam s tím, zamícháme, necháme hodinku odležet. Hele, a to je bašta. Za pár kaček, nekup to. To je geniální. A takhle, když si to představím, že to dám do ledničky, jo. aby se mi to krásně propojilo, teď to tam nechám 2-3 hoďky. A co doporučuješ? Já třeba, když dělám bramborový salát, tak ho dělám ještě z vlažných brambor, aby ty brambory jak stydnou, tak aby to do sebe nahňoucili tu máš chuť, víš? Naprostou pravdu, ano, je to tak. A tohle to je dobrá rada pro dnešní den. Když děláte salát, tak určitě z vlažných brambor nechte vlažné. Tak, a tím se s váma rozloučíme. Aspoň jedno moudro jsme vám na závěr řekli, když jsme to tady celý prochechtali. Doufám, že vy jste se bavili tak jako my. A každopádně budeme se bavit takhle u toho si slintat a dělat různý takovýhle dobroty a ňamity, tak každý čtvrtek od 6 do 8. A když byste měli nějaký dotaz na mě, na Karla, na nás oba, nebo cokoliv na srdci, tak nám samozřejmě můžete napsat i mimo a my vám to potom zodpovíme. Přesně tak. A příští týden úžasný recept, máte se na co těšit a sledujte Facebook. Tak a tam určitě zase budete mít suroviny, který už ve středu ráno budete vědět, abyste si je mohli nakoupit a zase s náma vařit live. Krásný večer. Mějte se krásně.